U příležitosti Dnu bez úrazu připravil Dům dětí a mládeže Třebíč rodinné zábavné odpoledne na dětském dopravním hřišti v Bartuškově ulici s názvem Dávej bacha. Aby děti opravdu bacha dávaly, mohly si vyzkoušet řadu potřebných prvků. Třeba jízdu zručnosti či ošetřování drobných úrazů. Každý, kdo se zúčastnil, poznal, co všechno ho na silnici může potkat a jak se v provozu správně chovat.